Takže čau čau lidi, já si tam dalšího videa, dneska tady mám další díl z mapy od fanoušků, takže jdeme na to. OK, takže dobře si zapamatuju některé informace, jako druhý povinný jazyk jsem si vybral ruštinu, chybí mi 3 suby do 50, tak je tam názvíte, hashtag no reklama, lol. Až budeš hodnotit mapu, hodnoť podle kvality, nedávej automaticky 10 hvězd plus. OK, je mi 12 let, dobře. Nejčastěji streamuji World of Tanks, dobře. Jde kanál Dexev. Zde jsou pokyny. Jestli máš kreativ, klikni na tlačítko, dobře. Jo, mám kreativ. No dobrý. Nečítuj. Kamená nášlapka je checkpoint, dobře. Barvy bloků jsou podle obtížnosti dané překážky. Lehká, těžší, těžká, hodně těžká, ultra super těžká, OK. Jídlo. Dobře. A... otevři jen, pokud jsi přečetl cedula za tebou, OK. Takže, jo, je tady lehký parkour, dobře, tak to snad dám. Doufám. Tak, dobrý, zatím to dávám. A, dal jsem to, super. Tak, teďka tady je, tady to docela nemám rád, ale ze shiftem mi to docela jde, takže dobrý. Tak. Tak. Co to bylo? Hej, tam není dost vysoký strop, abych tam mohl skočit ani. Aha. Tak já to tady asi budu muset rozkopat. Tak jo, teďka už by to snad mělo jít, takže... dobrý. Tak a jsem tady. Tak a co je teď? Jak se jmenuje můj IT kanál? Defex, Dexev, Dexev, tady, dobrý. Správně, super. A kolik mi bylo před rokem? Myslel si, že ti bylo 12, takže 11. Správně, super. A jako druhý povinný jazyk jsem si vybral ruštinu. Jo, tady. Správně. Super, a co bude teďka? Jo, tohle je checkpoint, OK. A tady je červená barva, takže to bude asi těžký, co? Asi jo. OK. Tady nějaký parkour a tam jsou fence, dobře. A tamhle pode mnou je bludiště. Ne, takže jo, zase jsem tady a... tak, jo, dobrý, dal jsem to. Tady je já to rovnou tady asi přeskočím, tak. Dobrý, dobrý. Ou, tady jsou fence, dobrý, dal jsem to. Tak, dobrý. Dobrý. Tak. Zatím to dávám. Zatím je to v pohodě. Tak. To si děláš srandu, ne? Hej, já si tady radši dám checkpoint, jestli ti to nevadí, protože... já nevím, jestli to hledám a nechce se mi to dělat znova, takže sorry. Wow, jsem tady, super. Tak, dobrý. Dobrý, dobrý. Tak, super, dal jsem to. Teďka to fakt nesmím zkazit, jako. Prosím, checkpoint. OK, takže tady jsem umřel, dobrý. Teďka ten checkpoint, jo, dal jsem to, super. A teďka musím jít dolů, co? Prosím, ne, sakra. Sakra. Jo, dobrý, dal jsem to. Co je tady? V bludišti najdeš páčku. OK, bludiště, já se tady, co? No, bludiště, najdi páčku a vrať se k železným dveřím. Mimochodem, není to tak těžké, jak to vypadalo ze zhora. No, to se ještě uvidí. To asi bude hodně nadlouho, já to tady se střihnu a doufám, že to najdu vůbec. OK, nevím vůbec, kam teďka jdu. Prosím. Proč to vypadá jako, že jsem to dokázal? Možná? Jo, konečně. Já už tady bloudím fakt hodně dlouho, jako jo, ale...
To jste asi neviděli, protože jsem to střihnul. A já už si ani nepamatuju cestu pryč. To bude asi těžký. No počkat, já půjdu podle glowstoneu, jo vlastně. Jo, super, našel jsem to. Tak, a jdeme dál. Co bude tady? Jo, počkat. Já to asi musím dát nějak takhle, co? Jo. Co tady děláš, kámo? No, to je jedno. Když zmačneš tlačítko, spustí se ohňostroj. Jo? To bude asi tam, co? Tak co? Já nevidím. Jo, jo, super. Kámo. Tak to je dobrá mapa. Dobře, ty. Hodnocení. Vstup až po ohňostroji. Hodnocení, jo. No, já teda asi nebudu čekat, až ten ohňostroj skončí, protože to asi bude hodně dlouho trvat. No, takže... Až hodnotíš mapu, zmačni tlačítko a prohlédni si mapu, ok. Já nevím, mně se ta mapa zdala fakt hodně dobrá, jako. Byla to jedna asi z těch nejlepších map, co jsem tady asi hrál a... Já nevím, mně se to prostě líbilo, byly tam dobrý otázky. Byl tady na konci ohňostroj, byl tam command bloky. Já ti prostě musím dát 10, protože to bylo fakt úplně super, jo. Takže jo, jestli se vám video líbilo, určitě dejte like, odběr. Video sdílejte a já se s vámi loučím a čau!